Pro základní nastavení využijeme horní nabídku, kde je položka uživatelská konfigurace. Zde si můžeme změnit skin, vybrat náš požadovaný jazyk a zvolit výchozí agendu, která se nám zobrazí při každém novém spuštění aplikace. Výchozí agendu si zvolíme takovou, se kterou budeme pracovat nejčastěji. Například personalista si pravděpodobně zvolí agendu osoby. Pracovník vrátnice zase agendu návštěvy. Pro kontrolu restartujeme aplikaci, znovu se přihlásíme a vidíme, že zvolená výchozí agenda se správně zobrazila.